Ahoj, vítám vás u našeho dalšího speciálního videa na další soutěž. Tentokrát to ovšem nebude o Nokii, ale o Asus. Tedy ne přímo o tenhle Asus, ale o Asus Zenfone Max Plus M1. Uf, to byl dlouhý název. Každopádně, jak se do soutěže zapojíte? Jednoduše, stačí klepnout na odkaz pod tímto videem. Tam najdete náš článek, kde je pár otázek. Ty zodpovíte, no a kdo ví, možná se štěstí usměje zrovna na vás. Tak jo, to by bylo opět všechno, já vám děkuji za pozornost a u dalšího videa zase na viděnou.